Středočeský kraj vypsal soutěž na rámcovou smlouvu na instalaci nových chytrých zastávkových označníků pro Středočeský kraj. Jednat se má o zhruba 800 kusů za cenu zhruba 111 milionů korun bez DPH. Smlouvu v registru smlouv zveřejnil objednavatel, tedy organizace Integrovaná doprava Středočeského kraje v pondělí odpoledne. Dodavatelem mají být společnosti Technocast SRO, vlastně Radkem novotým majitelem autobusového dopravce About Me a společnost Papercast Limited se sídlem v Londýně. Smlouva počítá s dodávkami až 800 označníků ve dvou variantách. První s ovládacími tlačítky a druhá bez nich. Jednat se bude o nízkoenergetické informační panely, které budou využívat technologie e-papíru. Chytré označníky vybavené touto technologií nalezneme již teď například ve středočeských říčanech. Zobrazovat budou stejně jako zde čtyři nejbližší odjezdy spojů, včetně informace o číslu linky, směru, bezbariérovosti, času odjezdu a případném spoždění. Jedná se o první takto větší projekt, inicializovaný organizátorem veřejné dopravy a nikoli samotnými městy nebo obcemi. Dříve se o zastávkový mobiliář starali především obce a města, případně dopravci. Nyní je ale nově správcem označníků ve středočeském kraji právě organizace IDSK. Jízdní řády ale i dále rozvěšují samotní dopravci. Naopak Praha modernizuje svůj městský mobiliář již několik let. Nyní ale přichází s další novinkou. Jedná se o nové odjezdové tabule, umístěné přímo v zastávkovém přístřežku. Ty jsou výsledkem spolupráce mezi technologií hlavního města Prahy, magistrátem a ROPIDem, který je dodavatelem odjezdových dat a současně určuje konkrétní lokality umístění. Doplnění odjezdových panelů do přístřežků navazuje na instalaci samostatně stojících informačních panelů na nejvytíženějších zastávkách MHD Kterou jsme zahájili již v loňském roce. Dopravní data čerpáme z platformy Golemio, která na panelech umožňuje v reálném čase zobrazit odjezdy nejbližších spojů a také aktuální mimořádnosti v provozu nebo komunikovat krizové situace v Praze. To je nezbytná služba pro moderní a komfortní cestování, kterou nyní můžeme nabídnout všem, kteří cestují v pražské MHD. Již nyní je tato novinka k vidění například na zastávkách Staroměstská, Kletišti nebo Lotyšská. Podle radního pro infrastrukturu budou nové odjezdové panely integrovány až do stovky moderních přístřežků v novém designu. A to do konce roku 2025. První nové označníky se ve středočeských městech a obcích objeví již letos v létě. Financovány budou jak ze strany obcí, tak 70% také z fondů Evropské unie a 15% ze státního rozpočtu. Michal Maklá, redakce Metrobus.